silnější věrna, to je jako kdyby se to znalé. Já jsem to chvíli, já jsem to... Server Naši politici přináší více než 1 000 detailních profilů současných i bývalých českých politiků, veřejných činitelů a vlivných či významných osobností. Sledujeme jejich profesní zkušenosti. Ekonomické aktivity. Volební sliby i kauzy. Vytváříme analytické a profilující informace. Ukazujeme známé, nové i skryté souvislosti. Nic nezůstane utajeno. Bezmála 500 000 návštěvníků za rok. Server Naši politici. Unikátní zdroj informací pro každého, kdo chce vědět víc o české politice.